Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom videjku, tentokrát je to z hry Witch It, kde je to na spôsob hide and seekov spravené, je to čisto pre tento štýl robené a sme tu v petici, je tu Kelo, Gamer, Alkan a Jakub. Čaute. Čau. Ahoj. Tak a my sme už tri čarodejnice. KJG čarodejnice a lovci sú Jakube a Mr. Alkan, takže som zvedavý, ako nám to pôjde. Z môjho úvodu to bolo také rýchle, takže nestihol som sa rýchlo schovať, ale Gamerika vidím, takže uvidíme, ako nám to pôjde. Každopádne, dohodli sme to tak, keď sme vne pár, že traja sa budú vždycky schovávať, dvaja budú vždycky hľadať. Kamu, mám špatnú správu, tohle je obrovská mapa a my máme najít tři vičky. To máte lehčí, to znamená, že jednoho byste aspoň měli najít. No to jako jo. To jako by to měli, jo. Oh, mamo, tady lampa. Pojď. Já nemůžu moc. Mamo, mamo. No, jo. Co se to přeměnil? Tak, teď seš kadí budka. Yes. Nazdar, jamo. Já jsem se pohol, že? Těsně. Já jsem prostě šel random. Tady jsou houby. Tady jsou houby, takže tu bude. Dovnitř. Čo robia tie houby? Oslepujú docela dosť. Neoslepujú. Čo je Nauza efekt v Minecrafte? Niečo ako Nauza efekt v Minecrafte, ja už budem vedieť. Ja som normálne behal a strieľ do vecí, to bolo fakt random. Kamo, tak to si mal takú náhodu, že si ma trafil. No. Kelo. Gamer, serus, čaute, jak sa máš? Oni sa neviem všetko, kámo. Gamer, dobre ty. Tam tady poslední slipku a jdu ven. Dobrý, ne? Kámo, ty si dobré, ináč dobrý si. Hej, tady je. Fak, kde seš? On tam zase bude mít klony. Ne, tady se smál. Jo, aj klony vieš pustiť, vieš o tom? Ja viem o to, nemusí se bať. Ja som na to prišiel, zrovna túto hru. Tak je to tvoja prvá. Tady niekto. Hej, tady niekto beží. To zase bol fake. Oši! Tak toto je akože... Tady, ten žebřík! Žebřík! Yes! Cože? Dobré. Kelo je poslední. Kámo, pěkně, Jakube. Kámo, Kelo vám tak ušiel. Hoši, ja vám iba poradím. Vedľa rebríka bola sviečka. A ta sviečka tam zrazu není. Chudák Kelo. Ty ho takhle naprášíš. To je fake. Ne, není to fake. Je to fake. Tam, pocení, někde tady. Tady jo, tady je. Kelo, 10 sekund. Tady. Jo, to. Co to je? Kde? Yes! Kelo, dobré. 4 sekundy. Tady je někde. Yes! Ta krabice na to stále. To si děláš srandu. Kelo, ty tučko, čo ty to? Koukaj, jakou tam mám. Hele, kdo je tady? Jakuba, pojď. Kámo, ale normálně to sadlo tak chýbe. Pojď, já s tebou budu potřebovat, u tebe budu potřebovat pomoc. Jo? Destro. Hele, já budu tady. Já budu tohle, tady. A já potřebuju, abys mě kryl občas. Takže buď někde tam. A abys hodil občas jakože... Pojď, Kelo, jdeme. Kalani, neskovaný, jdem. Nafiguje, že ještě aj keď začaruju něč... Je co? Že keď pričarujete niečo, tak tie slepice to nájdu. To je také. O! Kokos, jak som sa zlakol! Hej! Rebrík! Premenil sa do niečoho. Jak to? On keď sa premení, tak on sa aj zmení pozíciu? Takto, on má ten spell, čo som mal ja, že sa teleportuješ v podstate, keď sa zmení. Kámo! Yes! Ja som utek, kdyby si to videl! Ja to videl. Aha. No to uvidíte stejně na mém pohledu. Kámo, jak jsem tě tam chytil, co? S tím trpaslíkem. Gamerik takovej chill tam. Dobrý místo mám, ne? Oši, toto ne. Kelo, snaž se. Lidi, jak jako snaž se, já jsem ho našiel. Vás tak roznesem. Když je trefíš, tak ale, je to tam hodí. Ale, či to tu máme? Či jsem to tu našiel? Asi se jdu trošku přemístit, jdeme potrolit, i když já mám... Pojď ke mně, Alkane. Já mám poslední HPčko, kámo, já mám jedno HP. Aha, tak bacha. Kolik vůbec ubírá brambora? Hodně. Tak... Tam nikto nie je. Lepka, hladaj.
Pancer! Běž, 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 já ti pomůžu. Běž, utíkej, vonku, utíkej, utíkej, utíkej. Oni nebudu. Kamo, já jo, utečeš, utečeš. Ty kokos! Kde je? Yes! Yes! Nice. Já jsem ti mohl pomoct, nebo já jsem ti pomáhal, ale... A ty jsi byl zrovna blbej žebřík, že s tím se špatně pohybuje. A, kamo, trošku. Máme minutu. No, máme minutu, já už jsem Alkama načal. Dobrý, ne, tady se mi to líbí. Mrkej na můj game, mám takový přírodní high ground. Bylo to těsný. Ty vole, kdo to robí a proč to robí? Můžeme tamtovat, že? No ideálně. Oh. Yes! Yes! Počkej, máme 23 sekund. Jseš poslední, Kubo. Kdo takovou silnou střelu? Ne, já měl jedno HP, já měl jedno HP. Jedno HPčko, řekl, já jsem ho načal už předtím. To je poslední. Já. Jakub. Kluci, jak se tam máte? Počkej, on bude tu někde. On bude tu, ale já jsem tu chodil. Je venku. On bude hore. Dobrý, GG, Destro. Je úplně na kraji mapy, že jo? Kamo, on je hore. Jebo, seš u něj teďka, ta lampa před tebou. Tady, koukej doleva. Tady se. To jsi ty? Zavesený? Jo, ty kráso. Já si musím prenastavit to večko na jinou klávesnicu. Tak, dobré, jsem schovaný. A. Kamo, nahoře někde. Myslíš? Mamo, tady zelená. Co si děláš? Kámo! To bylo jinak rychle. Taková random slípka nahoru, hned ze startu. To bylo noni, ok. Alkane. Jakoby 15 sekund to trvalo. Ty jsi to hodil úplně random a jenom to tam mě probliklo a já takhle prčící. Jo, kámo, jsem tady, týře jsem expert, teď dneska hru s váma poprvý, ale nevíte, nespočet hodin mám nakoukáno na YouTube. Tady. Já taky no. Jo. Ne, počkej, to byl jen spell, se mi zdá. Lebo zmizl hněď. Něco si trafil. Ne, to byl fake. Ale tu něco nevidím před sebou. Jo, to je duch. Takže duchy vidíte. Jo. Čau, aha. To nějaké lo. Čau, duch. Počkej, tato mapa je len tato místnost? Jo, je to takový hodně uzavřený, no. Ne, není. Fakt ne? Ne. A kam chceš jít tady? Jako takto, já jsem to hrál včera s takým způsobem, že jsem to mal zapnuté a to je celé. Teď tady vzadu ještě jsou místnosti, ne? No jasně, tady jsou vzadu místnosti. No jakoby pár místností, jinak je to uzavřený barák. Kemrik, no já si myslím, že jich roznesieme úplně. Cio, no. To oni teraz zase nechytia. Jako tohle je velká ale mapa. Ne, to je malý jak svině. Toto právě, že kámo. Mi nepríde až taková velká mapa upřímně. Kamo jo? Je to malý. Vždyť to má Ivan, jak tady? Ale možná, že se ti tady nehejbe ta slípka. Ty krása. Kamo, tady někde byl. Ale chápeš to, že okolo mě prešiel raz iba někto a odtedy nikdo nič? Lol. Kamá ho měl někde tady u sebe. No ty gejmřej, ty jsi to udělal nejvíc dobře. Nej, proč tam nezůstal, to bylo dobrý. Ty kakas! Mám ho! Kámo, já jsem si minul manu, aby jsem se presunul inde kvůli tomuto. Já mu slyším, jak lítá. Já jsem použil navnadu a že... Jem. Potom sa hneď presuniem inde a ja som nemal manu na presunutie. Jo, jasný. Ty kámo, tak teraz som sa odžubal. Mne predtým, jak mne Alkan zistil, tak ja som sa nemohol premístiť na hrozne veľkou dálku. Počkaj, Alkan, ty si bol tuto vzadu? No. Ja počujem lietať. Taky? Tak ja jdu za tebe. Ale ja ho počujem, že úplne... What? Kámo, je veprostřed, je tady niekde veprostřed, má tu klona, takže vidí na prostředek. Tady. Tady někde bude. Tady někde. Tady někde je. Je polštář. Máš ho? Tady je, pojď ke mně. Dělej. Tak jdem. Tady je, já ho vidím! Yes! Všechny tři! Já jsem expert, jaký laker, prosím vás. Všechny tři! Tak, dobré. Tohle je nejmenší mapa. To máte vyhraný. Tohle je nejmenší mapa, borce. Není to nejmenší mapa. Jo.
Kámo, nejvíc to audio, Javo, pojď, input, dáme si. Počkej, já jsem s gamerem. What? Javo nakonec odešel od těch Andrew, tak já jsem s gamerem. Gameři, pojď, jdem si tady dát něco napití. Nanuky tady máme. Dáme si něco napití, tady jsou nanuky. A i kokosy tam byly. Dáte si roztopit, abyste mali, víš, jako. No. Ukážte se, hoši. Lol, to čo bolo? Je velká mama, jak svině. Oh, cože? Ukač. Jo, to si nevyslel. Já mám na sobě toho, jak mě lekne. To poslal kdo na mě. Tak ten tě roznesol. Kámo, ale toto není možné, že znova úplně náhodně začal trafat. Hej, počkej, tady je někde Alkan ještě, protože on se ho snažil zachránit tím skérovacím tím. Skérovacím tím. No, utíkám, oni mě nevidí, nice. Jo, krásně, super Alkane. Kámo. Ale jo. Dobré, kámo, viděl jsi, jak jsem utekl. Tohle dobrý. Co tady má? Nevidí. Sakra. To je fake toto určitě. Sakra. Jo. Zase. Hej, oni na mě vidí, oni mi tady pořád dávají toho. Tady někde. Oni na mě něco použili teď. Tady přede mnou, tady. Kámo. Oni tady mají ty fejky totiž. Jo, ty jsi topka. Děkuji, já se snažím, já to jen tak od snowboardem preč. Zase. Ale ne, tohle je fakt malá mapa, jako to můžete dát. Kámo, Kelo je tak dobře schovaný. Že já pochybujem. No a já nejsem dobře schovaný. No, ty jsi. Ale však? Game, že, ale Kelo je úplně luxusně na tom. Já nevím, jestli to je fake nebo ne. Leknete se vždycky, když to na vás skočí nebo ne? Jo, jas... jako občas jo. Hej. Držím. Kámo, myslíš si, Alkane, že jsem ti celkom pomohl, čo myslíš? Hej kámo, jsi mě totálně savenul, neskutečně na tom začátku. Já bych, bez tebe bych se nepřemístil. Oni by mě viděli. Já vím. Já jim dám 30 sekund před nějakou menšiu nápovedu. Už tamtujte, chlapci, jo? Mně nejdu taunty, takže bych som velice rád. Ale jakože já jsem se nepohnul od začátku, vy už jste boli pri mne, aj ste akože vaša slepka tam na mňa pindala a vy že to bude asi nejaký klon jeho. 20 sekund pred koncom im poviem, akože približne, že by bylo málo. Naháňajte ten súd. Gamejay, mám tady niekoho. Gamejay, tady, mám ho. Kde jsi? Ty se zase proměnil, jak to máš tak rychle? Dobrá, Alkan! Kde jsi? Kámo! Idem! Melon! Kaladí, já si jdem Kelon! Hoši, jsme vás rozněsli. Tady, kdo za tohle jsi tak proměnil? Kaladí, Kelon! Paráda, kámo, well played, Kelon, well played. Dobré to bolo zahrané, veľmi dobré. Dobrá domová práce, si myslím. OK, priateľa, tak sme na konci dnešnej hry Switch It. Ja dúfam, že sa vám táto hra páčila. Ak áno, tak určite nezabudete zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudete prihlásiť na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku a určite nám teda dajte vedieť dole do komentárov, či by sme viac z tejto hry mali natočiť alebo nie. Každopádne chalanom ďakujem, že tu boli a my sa vidíme pri nejakej ďalšej hre. Lúčime sa s vami a majte sa. Čaute sa. Čau. Hello.